Prosím pozor, hlášení odpuštění vlaku. Vlak LG číslo 1032 do trasy RegioJet ze stanice Budapešť D. Pajalovár s příjezdem ve 14 hodin 37 minut bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného provozovatele. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1032 operating.